Krásný dobrý den, zdravím vás opět z Trendy Baby. Psali jste si o porovnávačku kočárků Bugaboo Fox 5 a Bugaboo Cap. Takže mám je tady a ukážu vám tady rozdíly. Takže na první pohled ty kočárky vypadají velmi podobně. Já teda teď tu pětku mám na zvyšovacím adaptéru. Tak já ho sundám. Takže jedna věc, jeden rozdíl je, když už začínáme adaptérem, že u Fox 5 se dají přikoupit zvyšovací adaptéry a u kapu to nejde a teď si to dáme ale bez toho zvyšováku, aby jsme viděli, jestli jsou uh, si uh, jako velikostně rovny ty kočáry. Nevím, jak je to vidět takhle ze předu, ale jsou stej... je to stejně. Je to, je, to, je to, podle mě stejný. A když je nám takhle z bočku, z bočku, z bočku, tak to bude taky jako plus minus stejný. Když jsme u velikosti, nebo nejdřív začneme podvozkem. Oba ty kočáry teda mají Stejná, stejný materiál koleček, u toho kapa jsou o malininka to menší. Jo? Ale oba ty kočáry mají ten special materiál, který když já takhle vlastně zmáčknu, tak vidíte, nebo tady na tom je to vždycky vidět, když, takže on vlastně trošku pruží a navíc tady má tady ten, ten pruh, který vlastně si pracuje s, tou, s tím rozložením té váhy a když jedete po hladky, tak vám vlastně klade menší odpor, protože je jenom na tom, na tom proužku a když zase jste v terénu, tak se rozloží ta váha a tím pádem vlastně ten kočár se opravdu ovládá nádherně, ovládá se jednou rukou, když tady řešíme, že třeba máte druhé děťátko nebo pejska, je úplně boží, Oba dva ty kočáry jsou na tu manipulaci perfektní. Takže plus minus teda podvozek máme podobný. Ty koše, ty koše jsou velikostně jako pětka má trošku větší, ale nosnost oba ty koč, košíky mají 10 kg. Takže to je takhle podvozek. Tady rozdíl. Tady mám brzdu šup a musím ze spoda. Tady mám chytrou brzdu, takže nášlapem zabrzdím, odbrzdím, neníčím si boty. A předních koleček. U obou, teda těch kočárů je to tak, že všechno bílý něco dělá. Takže šup, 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 stejný. Jo, velmi podobný. A teď jdeme teda postupně nahoru. Já, když chci u té pětky polohovat rukojeť, všechno dělám jednou rukou. U té pětky všechno dělám jednou rukou, ukážu jim pak i skládání a tak. Všechno jednou rukou. U toho kapa jedu, takže tady odjistím pojistky a polohuju si tady. Takže u kapa i při skládání musím používat dvě ruce, ale já myslím, že to není žádný problém. Tak, Takže to je, co se týká podvozku. Skládání si ještě ukážeme, až sundám ty korbičky. Teď se teda vrhneme na korbičky. Oba ty kočáry nebo bugavu, prostě to nemůže být jinak, než že má úplně perfektní střechu, takže zakryjeme všechno. Navíc je tam možnost dokupování teda těch, těch doplňků, takže krásná střížka prodlužitelná. Tady mám odvětrávání, tady, tady mám odvětrávání, tady. A kde je rozdíl je, že u Foxe 5 mám možnost... Tady toho okénka a kap nemá okénko. Jo, takže to máme jeden rozdíl u korbičky a velikostně vůbec netuším, takže to uděláme následovně. Dám si madraci, dám si to do toho. Sice jsem si vzala metr, ale ono je to takhle stejně vždycky líp vidět. Tak ukažte se. No, tak je, to máme úplně stejný, takže to je parádička. Tak, máme nějaký pouzdírko na to. Tak, Takže velikostně stejný, když chce sundat korbičku. Jinak oba ty kočáry mají stejné taky to, že vy vlastně kupujete kočár v dvojkombinaci, na tom samém rámu máte hlubokou korbičku a pak převlíkáte na sportáček, vlastně jenom tu textíli, zůstává vám ten stejný rám. Teď, když my chceme sundat tu korbičku, tak lup, lup, smáčknu a pamatuje si to, Máčknu a pamatuje si to. Takže to máme taky stejný. Vyndám si teda hlubokou korbu. A to teda rovnou složím, když už jsem se takhle odjistila. Tak, jo, takže udělám si cvak, cvak a sundávám uh, strašně komfortně vlastně tu korbičku. Když chci složit toho kapa, takže dvě ruce, dám si madlo takhle dolů a pak mám tady dvě pojistky, které si takhle vezmu. Tram, tady, dá, je to stejně strašně jednoduchý. A tady teda to mám tak, že udělám lup, lub a jednou rukou. Takže skládání, ať už je to Fox 5 nebo ten kap je dokonalý. Jo, akorát tady teda mám dvě ruce. Takže hlup a lup a jdeme ke sportáčku. Tak, to musím zajistit. Já si to takhle hodím, hodím jen takhle stranou, jenom a vezmu si rovnou tyhle ty, aspoň uvidíte i jiné barvičky. Jinak samozřejmě u Bugabu si s tím můžete hrát krásně. Se tak zvláštně otáčím, protože mám zablokovaný krk, tak se musím otáčet se celá s těma kočárama. Takže. Teď jsme tady ve sportňáčku. Tak. Velikostně je to zase stejné, akorát, fox, jinak s, tady mám tu pětku se sletní sluneční střížkou. Takže to jsou věci, které se potom u toho bugavu dají dokupovat, ale teď se budeme věnovat jako tomu rozdílu toho tý pětky a kapa. Takže velikostně je to stejný, ale pětka má možnost prodloužení nožiček. Kap to tam nemá, má to napevno. A be, jako, myslím, že je hodně podstatný rozdíl, Těhle dvou kočáru je, že když chci polohovat ve sportáku Mimčo, tady zase jedna ruka a tady musím mít zase dvě ruce. Jo? Takže to je si myslím, že je takový ten nejzásadnější rozdíl. A nejde tady teda polohovat to. No a jinak, já jako doufám, že jsem na nic nezapomněla. Co myslíte, holky? Já si nemůžu už na nic vzpomenout. Myslím si, že si jsou opravdu podobní. Jako Bugaboo je celkově prostě parádní kočár. Samozřejmě cenovka u Foxe 5 je taková, jaká je. Tak kdyby náhodou třeba nemohl někdo si dovolit investovat do toho kočárku tolik, tak si myslím, že KAP je perfektní volba a opravdu super kočáru za super peníze. Takže tak, takže Bugabu Fox 5 a Bugabu Fox Cup. Tak jo, přijďte vyzkoušet, tady se můžete projet i venku s těma kočárama. Půjčíme vám i děti. Tak, mějte se krásně. Pa!